Ahoj, tady je Honza Strouhal a vítám vás u dalšího dílu Bushcraftu, tentokrát z bambusového lesa. A dnešní díl chci věnovat tematice, jak získat vodu z bambusu. Když se dostanete do takového prostředí, jako je bambusový les, tak velice brzo zjistíte, že na vás nečíhá nebezpečí jenom ze země, kde třeba může být schovaný blízký had, popřípadě nějaký pavouk. Nebo třeba ze vzduchu, kde lítá všelijaký nebezpečný hmyz. Ale právě hlavní nebezpečí je tady dehydratace. A to z toho důvodu, že je tady opravdu dusno. Jak najdete vodu v takovém lese? Právě tu vodu můžete najít v bambusu. Je to asi nejlepší způsob, jak hledat vodu v takovém prostředí. Samozřejmě, není to vždycky podmínkou, že se ve stonku bambusu najde voda. Protože může být suchý období a tu vodu tam prostě nenajdete, protože tam už žádná nezbyla. Ale je po dešti, pršelo tady, navíc je tady dost vlhko, takže bych řekl, že tam ta voda bude. Navíc, když jsem zafrkám, tak právě slyším, jak tam ta voda v tom fouká. V podstatě bambus je jeden z největších druhů trávy, protože je úplně největší druh trávy na světě. A jedná se o stonky, kdy v podstatě jsou tvořeny z kolínek. A mezi kolínkama jsou právě části, a ty jsou tyhle články, ty jsou díky. To je právě ten důvod, proč je možný, aby se tam zadržela voda a neměla kudy vlastně vytíct. A my se teď koukneme, jak se právě do toho bambusu dostat. Existuje nespočet způsobů, jak můžete ten bambus rozbít, abyste se dostali k té vodě. Já použiju pilku, protože ji nosím pořád u sebe. Takže použiju pilku. A v podstatě ten bambus podříznu tady pod kolínkem. A když to budu držet takhle, tak ta voda nevyteče ani z téhle části, ani z téhle části. Protože z téhle části je uzavřená koníkem a z téhle části v podstatě budu držet svou rozbitu ze všichma tak, aby mi ta voda neutekla z něj. Tady se můžete kouknout, že tam je právě pevný kolínko. Takže v podstatě žádná voda pryč. A tady je ten bambus dutej. A teď existuje zase další způsob, jak se k té vodě dostat. Můžu si to celý vzít, převrátit si to na sebe a vypít to. Jenže vzhledem k tomu, že je to velký těžký kus a v podstatě ta voda je třeba až někde tady, takže by došlo k mu velkému šplouchnutí do obličeje. A mohlo by se právě stát, že o tu vodu přijdu víc, než ji dostanu do sebe. Takže použiju elegantnější způsob. Když jsem si z bambusu vyrobil takzvaný brčko, klasický, je to dutý, takže v podstatě to je brčko. A stačí, když umístím brčko do měď a napiju se. Ten bambus obsahuje čerstvou vodu, která chutná úplně normálně jako klasická voda z vodovodu. V případě třeba někde z potoku, z pramene a tak dále. Já ten zbytek vyleju. Snad jsem to všechno nevypil. Jo, tak vodu jsme tam ještě měli. Já ten bambus rozřežu víc, abyste viděli, kolik tam je vlastně vody. Takže když to vemu tady, celý to vyleju, tak podívejte, kolik tam je vody. To je prostě úžasný. To je perfektní schopnost téhle rostliny zadržovat vodu. A je to v podstatě v každém článku. A to je právě úžasný, že taková rostlina může v nouzové situaci zachránit život. Když to uříznu tady, thank you.
tak se můžu napít i způsobem, který jsem chtěl na začátku. Nicméně teď už to je kratší, takže i takhle to jde. Právě to, o čem jsem mluvil, že si to můžete na sebe vylejt, protože ta voda je třeba až ve spodnější části a v podstatě to na sebe špouchnete. Takže takovýmhle způsobem se do toho můžete dostat. Můžete to nasekávat různě mačetou, pokud máte. Můžete použít nůž, já v tomhle případě použiju velkou. Takže to je způsob, jak získáte vodu z bambusu. Je to vynikající možnost, jak se hydratovat právě v takovémhle prostředí, kde hrozí dehydratace. Takže já vám děkuji za pozornost a těším se brzo u dalšího videa.